A už mi zase nejde stisknout myš. Máme Big Smoka, Rydera, Sweeta. Asi teď uděláme ty vedlejší, čili Big Smoka a Rydera. Já si to, když jsem blízko uložiště, tak to zajdu uložit, proč ne, že jo? Tohle, tady nejsou zbraně? Motherfucka. Jak se to jmenovalo ta mise? Jo, drive-by, jo, dobrý. Já jsem si to myslel, že se to tak jmenuje. Jdeme teda teď na Rydera napřed. My se tady s vyhuleným, naprosto vyhuleným kámošem. What you doing? Digging graves? Damn, where the fuck I put it, man? Put what, nigga? Man, the fucking water. Need a little something before I go deal with things. What things, fool? My homie LB. Fool. He told me about this army motherfucker who got all the guns we need. Not that old school Emmett bullshit neither. I'm down. Let's roll. Jill, you always down, homie. Apart from when you ain't around here. Nigga, fuck you. Damn. Man, you want some of this? Nah, man. I'm cool on that. Where we going? Souhlasím s tím, to je zase překlad. Já radši to nebudu už komentovat ten překlad, budu se snažit držet na úzdě. Jo, teď jedeme k tomu bláznovi, jak tam má dělo doma. Okilly, okilly. Fool. Yo. Dog, Holmes, I will get in, fool. Dobrý, teď tam musíme dojet do toho časového limitu, tak to snad nějak dám. Relax, man, we ain't there yet. Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mr. Right. Shut up. You can't stop me. Who can't? Whatever. Tak už dokecali, já se budu snažit to většinou nechat ty rozhovory, pokud to půjde, pokud do toho opravdu nebudu chtít něco říct nebo vyjádřit své srdce. Ale chtěl jsem jenom sdělit, že GTA San Andreas je rozhodně běh na delší trať a není to to samý jako GTA 3 nebo GTA Vice City, jo. Bude to, jak jsem viděl takhle ty let's play, tak to občas vychází i na 60 videí, jo, ten let's play. Já se to snažím vět po 15 minutách. Uvidím, no, jak se mi to povede. Přemýšlel jsem, jestli až dohraju, já totiž paralelně s tímhle, bacha na poldu. Já paralelně s touhle hrou jedu Hitmana 2. A přemýšlel jsem, jestli až dodělám toho Hitmana 2, jakože ho dodělám rozhodně dřív než GTA San Andreas, tak jestli se potom soustředím jenom na San Andreas, anebo jestli budu mezi tím dělat jiný hry. Já jsem přeskočil tu ukázku, a to jsem zrovna nechtěl. Jak se tu chodí potichu? Altem? Altem se myslím chodí potichu, ne? Jo, left alt. Prostě jsem jenom přemýšlel o tom... No jo, tady ten dědek, děda Simpson tady spí a nesmíme ho probudit. Nemusíme štípnout ani všechny bedny, jo? Já napřed udělám ty nahoře, ty jsou těžší. Počkej, ale my tu vlastně můžeme chodit takhle, ne? A stejně ho nevzbudíme, no jasný, to je mnohem rychlejší takhle. Pěkně skrčit a... jenom, že jsem přemýšlel o tom, jestli mám dělat jako nějakou hru, nebo se plně soustředit na San Andreas a asi zvítězilo to, že budu dělat San Andreas, no. Jenom. Až dohraju Hitmana 2. O! Z Vice City, pěkně plagátek. Tak co, štípnu ti všechny zbraně, dědo? Tento tu má opravdu hezký, si tam chrápe. To je takovej ten typický Jižan, ne? Manželku asi zastřelil. Dávno. Můžeme ho dvakrát vyburcovat a potom bude, myslím, mission, buď mission failed, nebo bude muset rychle utéct. To je prostě dobrý, ne? Tu má dělo doma. To je trouba. Tak, Fkem. No jo. Ty, hlavně, že ty tam jenom sedíš, viď? Stejně to potom zase odvezu já. Tak zase nahoru, sebereme mu zbraně, který má u postele, typický Jižan, tomu už chybí jenom takovej ten, o. Tomu už chybí jenom takový to, takový ten klobouk, že jo, a taková ta kravata. Ha, ha, ha.
Co, kdyby věděl, že ještě nějaký niga mu tady krade bedny, to by asi nebyl moc rád, že ne? Máme masku jak na sadomaso, viď? Opravdu to je... Já vím, je to jako lupičská maska, ale potom je podobná maska u takového obleku, myslím, že v Las Venturas, až si budeme hrát na uchyla v jedný misi, aby jsme zbalili jednu kočinu z kasína. Tak, myslím, že u sebe už žádný nemá bedny, teď jenom jsou tady, potom jsou dole v té kuchyni a... O, co to je sakra, nějaký bug? Nebo glitch v grafice? Oukily doukily. Jenom si takhle občas popoběhnem. Nechceme zburcovat dědu. My přes tu hru zabijeme prostě stovky a stovky lidí, to je mimochodem taky ve statistikách. Doufám, že si na to vzpomenu na konci hry, abych projel statistiky, kolik jsem všeho udělal. To bude takový určitě pěkný zakončení té hry. Jenže jak se znám, tak já si na to určitě nevzpomenu, na takovouhle věc. Tak už nemusíme další bedny, ale já chci, máme ještě 4 minutky. To stíháme úplně všechny. Tak my prostě přes tu hru zabijeme stovky a stovky lidí, ale nezabijeme jednoho tady chlapa, aby jsme mu vzali zbraně. No, je to takový divný. Žijeme ve zvláštním světě. Chceš vědět, jak jsem přišel k těm jizvám? Ne, ale vím, jak přijdeš k těmhle. Tak, teď mu ještě tady opatrně. Jsem narazil do těch dveří až moc. Tady z kuchyně. Má pěkně zařízený ten byt. To je ale hnus, to bych nechtěl tak v takovýmhle bytě žít. To je opravdu, jak když se tu připravuje na invazi Vietkongu. Jak z Resident Evilu. A co to je za obrázky na tom stole? Už jenom 2 bedny? No killy, takže máme asi všechno, že jo? Takže tuhle bednu, pak se ještě vrátím pro tu jednu. Já vím, že to natahuju, mohl bych už dávno prostě se vrátit, ale... Proč ne? Já rád natahuju věci, že jo? takovýhle dělo, to bych taky chtěl mít doma. To je ještě z první světový, ne? Nebo z Vietnamu. To je všechno, že jo? No. Ne asi. Okay, teď už jenom, aby nás nečapli náhodou po cestě Poldové a jsme v cajku. Jo, sakra, tady je obousměrný provoz. Jsem na to úplně zapomněl. LB got a storage garage down in Seville Boulevard, family turf we could use. I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks. What? Man, I give up the water if you give up being a buster. Hold it right there, homie. Buster? Forget it. Forget you, fool. One day, you gonna wish you hadn't pissed me off. Did I hear something? Sound like the buster complaining again. Man, this is childish. Buster. Ach jo, ten jejich slang asi nikdy nepochopím. No a teď jako správný muž můžete jít vyloupit baráky, když budete mít tu dodávku. Tady myslím jenom na jednom místě na celý mapě, v tom San Andreas. Já ji teď nebudu hledat a rozhodně ty mise nebudu dělat, to si opravdu jenom přivyděláváte peníze bokem. Okay, look, I'm tired. I'll see you later. Alright, Holmes. Just think about what I said. Dobře, Holmesy. Jsi jenom, byl to ve skutečnosti, Ryder byl ve skutečnosti duch. A nerad vám kradu autíčko, pánové, ale tvoje, můj člen mýho gengu a dělá mi tohle, no počkej. Buď rád, že mám naspěch a že jedu k Big Smokeovi. Už bych tě provrtal tím tekem, co mám. Aha. Jen klid, Joker, jen klid. Proč je ten Big Smoke tak z ruky? On je na balaským teritoriu a později se dozvíme, proč taky tam žije. Proč asi no, tu žiješ? Proč to děláš, Big Smoku?
jak jsem v pohodě, je ten člen pořád chilluje a hulí. OG Loke, man! Y'all Holmes! Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right? I know. Yeah. Hey, what's up, CJ? What's up? What's up, man? Sup? Wanna go to prison? What? Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll? Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway? We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late. Samozřejmě řídím já. Těch misí, kdy tu neřídíte, tak těch je opravdu poskrovnu. A je to škoda. Nehrál jsem teda tu GTA 5, ale... Sakra, to beru zase nějakou blbou zkratkou tady, co? To jsem věděl. To jsem celý já. Ale uvítal bych, jo, kdyby prostě bylo víc misí, kdyby někdo jiný za mě řídil a já bych třeba opravdu jenom střílel. Jsou tu takový mise, naštěstí, na rozdíl od jiných GTAček, od předchozích, ale není jich moc, ne. Tak, tady vyzvedneme pana rapera Jeffreyho, protože to je nejdrsnější jméno pro rapery. Hey, there that fool go. Look at this fool, man. Perpetrating like he banging. Think he hard? Look at him. Boy, I tell you. I know that fool can't be serious. Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loke, homie. OG Loke. My bad. How was it though, homie? Man, what you think? Proč mluví všichni takovou fistulkou potom? Bebe, OG Loke! He was dissing me, man. Hey Jeff, I thought you was going to college. Man, fuck you! Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap. Man, why don't you stalls out with that shit to get in the car? Fool. Je tam prostě vždycky musí dodat jedno to stereotypní slovo. Prostě ukončí rozhovor a ještě potom za 3 vteřiny. Fool. Motherfucker always trying to keep a player down. You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician. Coming up in the world, huh? Just a stepping stone to greatness. Okay, vezeme tady panáčka, kam si poručil. Vezeme ho k nějakému frajerovi. A to bude ta mise, kde ho budeme hojit na motorce, ne tam toho troubu. Je, ta se mi většinou moc nedaří, ale stačí myslím, když ho budeme sledovat, nemusíme ho sejmout při cestě. A moje řidičský skilly zase zajistí, že tahle mise bude na díl. O, teď jsem to střihnul jak pán tu zatáčku. Trošku jsem si to řízení zase podcvičil, no, jak jsem sprayoval ty tagy všechny. Tuhle mise dodělám a uložím to a ukončím part. I'm gangster. Come on, let's leave Loke to deal with Casanova. Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loke. Okay, cool. I'll see you guys back on set. Samozřejmě, já musím být ten, který bude doprovázet tohohle toho fistulkáře. Jo, takovej jsem já dělám každému poskoka. Freddy, I've come for you, you motherfucker. Jo, Freddy Krueger. Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of... Pan otrok, ne, nějakej. I don't need your scrawny ass. Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster. You dropped a soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes. Hey, hey, motherfuckers making a run for it. Hey, look. No, já jsem to zrychlil, já myslel, že už teď budu muset utíkat na tu motorku, oni na ní naskočí automaticky. Možná ho doženu i, vidíte, tady je přesprejovaný třeba jeden ten tag. Co to je, jak ho jako sejmul tam toho, nebo to tam byla jen tak mrtvola už od začátku. Nevím ani, jestli budu mít dost nábojů na tohleto. A sakra! No tak to je dobrý, jako jestli se mi tohle bude dít často, tak tu misi asi neudělám. A naštěstí on na nás čeká, on je hodnej Freddy. Freddy Krueger na to, kolik zabil těch pubertáků, je docela hodnej. Tady pojede doprava, to vím, to už jsem připravený. Na to, kolik zabil pubertáků, je v pohodě. V pohodě, on si tu kácí auta všechny.
a my musíme se všemu vyhejbat. Občas se ho podaří sejmout i takhle při cestě, ale není to úplně jednoduchý. Řekněte mi, jak to jako dělá, to je Terminátor nebo co? On čumí za sebe, střílí. To je... On čumí za sebe, ten před náma, střílí a přesto do ničeho nenabourá, no to je... Fuck you Logic, fuck you Hunger Games. Tak teď to střihne nějak, myslím tady z té dálnice. Hned teď nějak. Co ty to po mně někdo jde? Hele, on hoří! Tyjo, to jsem nějak dál, ne? Jsem ani nečekal, že ho takhle dám. Kde to jsme? Jsme se teleportovali. Whatever you want. You want to ride anyway? Sure thing. Let's roll. Hey, don't keep up. No, aspoň nemám poldy, ale toho musím ještě... Kde je? Děláš si srandu? Neříkej mi, že tu misi failnu jenom... Kam jsi šel, sakra? Ty jsi musel jít na záchod, nebo co? Já už myslel, že zmizel. Ach jo, dobrý, odvezem ho tam, kam chce. Teď nevím, bude asi lepší těmahle uličkama, že jo, na té dálnici se mi to moc nelíbí. Tak, no, zdraví nám moc nenechal. Ale snad někdy offscreen zase zvládnu ty mise pro tu sanitku a budeme mít zase zdraví skoro úplně na maximu. To bude ta čára k tomu zdraví až tamhle pod tu pistoli někam. A je to dobře. Nevím, jestli budu dělat taky mise pro policajty, ty jsou tady jako docela obtížný. Asi spíš ne, řeknu to takhle. A pro hasiče už vůbec ne, ty jsou zbytečný, tam akorát získáme ohnivzdornost a ta by se nám jako hodila docela v poslední misi, ale já na to kašlu. I když popřemýšlím o tom. Later, nigga. No, máme mise už i tady, jo. Pro OG Loka. It's OG Lok. Ale já si to teď musím jet uložit. A... Kde to až je? No a ukončím pár, takže... Ano, vlastně to jedu jenom uložit, takže pokud se vám party líbily, dobří lidé, like, odběry, komenty a papa a pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!